Takže tady uděláme trochu průzkum. 1,4 MPIčko, jo, motor klasika 63 kW, Škoda Fabie dvojková, 243 085 km na tacháku. Auto mi jsem na servis nikdy nejezdilo, tak ho neznám vůbec. A teď tady něco půjde na motoru, ale zároveň budu sundávat i olejovou vanu, a to mě dost jakoby zajímá, jak to na tom bude, co se týče karbonu. Ale tady již ukážu, jak je tam vidět trochu dolů, tak ten motor se jeví takhle zatím jako absolutně čistý, jo? Totálně bez jakýkoliv nánosu karbonu. Uvidíme, co nám to ukáže, až sundám tu vanu. Dole je to teda moc pěkný, tady se to prostě bude dávat trochu jako dokupy. Tady nám to teče snad odšud. Takže tady chci sundat olejovou vanu a chci ještě doporučit právě, že jí výměnu. Nebo takhle ještě to nám odsouhlasený, ten ještě neví zákazník, že mám v plánu sundovat vanu, takže ho s tím musím seznámit, že nejenom kvůli netěsnostím, ale že ta by za chvilku začala sáknout třeba i tady. Takže dáme novou, ona bude stát pár korunek, je plechová. Dál se tady budou dělat rozvody, no prostě kraviny, všechno kolem. A já jsem zvědavý, jak ten motor svádně vevnitř bude vypadat. Po těch kilometrech uvidíme. Takže takový seriáleček trochu. No tak ze spoda už to zase takový krasavec není, ale vzhledem tomu, kolik to má kilometrů, tak jako dejme tomu dobrý. Je vidět, že prostě určitý typy údržby, jako včas změnit volej a podobně, jezdit na kvalitní olej, nebylo úplně vždy dodrženo, protože to by to takhle určitě nevypadalo. Ale zároveň to není ani nejhorší, jo. Takže nějaký karbon tady jako je, ale v pohodě, sací koš ten je krásně čistý. Takže to je dobrý. No tady co se týče, když už takhle je sundávaná vana, tak si prostě vždycky s tím zatočit o 360 a koukat, jak ty písty vypadají ze spoda. A tam krásně vidím, já teď s tím hnu nahoře, nezavostří se, nevadí, jak je tam na tom pístu ten karbon ze spoda, jo. Ten by tam taky jako úplně být neměl. A když si s tím pístem pověru, tak teďkom krásně vidím, když se mi to podaří zaostřití, tady tu plochu, tu, co mám teď uprostřed toho displeje, tu dole, a pak nabíhá nahoře ten kulatý průměr toho válce, tak tahle ta plocha dole, to je vlastně ten výkroj toho pístu, tady dole. A to je taková zajímavá věc, to málo kdo ví, no na tom pístu z boku je taková speciální šedivá vrstva nanesená, jo. A tyhle ty 1.4 a 1.6 motory na to docela trpěly, když to potom mělo víc najeto. Tak ona ta nanesená šedivá vrstva z toho byla ve prostředku zhruba tak nějak smytá a vlastně ten píst materiálově se dotýkal tady vlastně o tu spodní plochu dole a dělalo to takový něco jakoby klepání, jakoby zvuk, jo. Což jakoby není úplně jako na závadu, ale spíš je to taky jako otravný, že je to slyšitelný, jo. Takže tady, když se smije ta vrstva, tak to tady na tom spodku vždycky bude v dolní úvrati a z dolní úvrati teda tu horní úvrať, tak jak se malinko osově ten píst hne, tak on s tím spodkem, tím jazyčkem toho pístu takhle dotkne až jako pod tím válcem, jakoby, no. A na to tam právě slouží ta vrstva, která ten zvuk eliminuje a zároveň zabraňuje i přímému kontaktu, jo. Takže to je takhle. Já to teda takhle na hovno otáčím, ale bohužel nedá se nic dělat, ten telefon, jak to neukážu. No a pak, když už mám prostě takhle ty hojnice, že jo, tak je dobrý si prostě potom na mě šáhnout a vyzkoušet si, jakou mají vůli všechny, jestli se nám to tak nehejbe, nepovoluje, nemění to barvy a tak dále a tak dále. Takže tady se to kontroluje poměrně dost, nebo respektive mělo by se to kontrolovat poměrně dost. Já zároveň sleduju vlastně i celou tu kliku, jo, párkrát se s tím otočit a prostě v jakém je stavu. Hlavně i ty barevní zbarvení jsou poměrně důležitý, který mě potom naznačují, že je někde nějaký problém. Tady je to všechno jednořadý, jednorovný, takže tady to vypadá jako v pohodě. No a co se týče té olejové vany,
Takže zase vidět sem tam prostě, jo, co a tady to by tam být mělo. Nějaký ten karboneček tam je uložený na těch stěnách, ale žádné špony, žádné jiné cizí předměty. Já jsem taky, když jsem ještě dělal tamhle na Kamáčí a dělal jsem tam motor z dodávky, tak jsem tady takhle našel, takhle jsem sundal vanu a takhle v tom zbytku oleje, tak tam normálně ležela takhle půlka té ojnice z ohybaný šrouby a spousty různých kovových špon kolem. To bylo jako jasný. No, takže jako nastav KM za mě dobrý, vypadá to dobře, ale jak říkám, ne vždycky to dostalo úplně včas a v té kvalitě to, co mělo. To jako je úplně jasně vidět, jo. To jako samozřejmě ano. Takže takhle spodek vozu. No a teď ty rozvody, ty jsou tady jakoby zajímavý. Tady jsou takhle dva jakoby rozvodový řemeny, jo. A dvě napínací kladky. A tak, to je takový zvláštní styl. Pokud se nepletu, má to takhle i Ford Nafťák 1.8 TDCi, ten má taky dva rozvodové řemeny, si myslím. No a tady už jsou měněný, je na nich vidět značka SKF, to bychom se spíš divili, kdyby ještě měněny nebyly. Ale co mě tady zase sere, jako prostě všude, že to zase nějaký patlal, matlal na fix, jo, protože prostě nemělo přípravky, to samý dáme dole na klice. Jo, tady si to prostě, že jo, značil, ty bílý, tady, jo. A to je na hovno, jo, to prostě, ty vole, není přesný, nejsem toho zastánce, jo. Když kurva nemám přípravky, tak si to musím změřit. Měřím si horní úvrať, to já taky si i budu dělat, to já si to vždycky stejně radši prostě dělám takhle solo sám, aby jsem si to prostě kontroloval úplně na přesnost. Jednám svíčku na prvním válci. Musím si samozřejmě zjistit, kde je první válec, tak u těch koncernů je vždycky většinou tady u rozvodů, že jo. Citroën u nějakých svých motorů se chtěl trhnout davu, tak ten to má tam u setrváku, to taky člověk neví, tak no což to jedno. Takže já si to měřím normálně hodinkama sám, tu první válec, úplně na desetinou přesnost, ale zase ten přípravek člověk musí mít, no to je jasné. Tady je vidět, že už někdo i vyndaval ty cívky zapalovací a taky přípravky neměl, koukám. Takže to zase prostě páčilo kleštěma. Tady na to jsou takové vidličky. A protože budou měnit svíčky, tak to ukážu, jak se to jako odborně vyndává, ale hlavně jak se to i montuje zpátky, protože to je taky jako... No, takže prostě takhle. Takže rozvod. Takže rozeberem, vyměníme. Uvidíme. No, tak jako takhle by to mělo jako nějak vypadat na nějaký prostě úrovni. Tady, jak říkám, neuznávám tady nějaký čmárání si a značení si kol a přes zuby, jako značení zub proti značce, ne. Prostě já to nejsem zastánce, když nemám prostě na to přípravek, tak si tam aspoň sakra strčím ty vrtáky, prostě jde o nic, že jo. Ale což to je jedno, prostě takhle se zaretují vačky, takhle to má být. Klika dole i v originálu, tady opravdu aretační přípravek nemá, to prostě se tak občas děje, že to tak skutečně je. Proto si tam ten člověk šmárnul bíle ten zub proti výčnělku tamhle z bloku motoru, tedy že tam řemenice klínového řemene, tak má na sobě výběžek a ten musí pasovat proti tomu. Já ji tam nemám, nepoužívám, ten dotyčný přede mnou zřejmě taky ne, takže si označil ten zub, ale já zároveň to nedělám ani takhle, protože to není úplně přesný a hlavně většinou, když se pak dopíná ten řemen, tak u různých motorizací je docela problém, aby se ta klika nehnula. Protože ona, jak je přímo v horní úvrati, tak se strašně snadno přes tu horní úvrat pak už přetočí. Takže já si to také doladím na ty hodinky, že si s tím takhle otočím. Až budu mít zarovnanou táme čárku proti čárce, tak se mi i jako důkaz toho, že jsem přesně v horní úvrati, ta ručička zastaví. Jo, ještě jedu. Stále, jestli to bude vidět zároveň, nebude. Teďkon možná tak nějak. Já teďkon tím prstem nezavostřím, nemám volnou ruku. Jo, a teďkon budu dojíždět už na tu čárku dole. A jakmile ucítím, že se mi zastaví ta ručička, což se stane přesně teď. A dál už nejde. Takže teďkon vím 100% jistě, že jsem přesně v horní úvrati.
A takhle musím i napnout ten řemen, aby se mi to vůbec nehlo. A pokud se mi to nehne, tak je to úplně na tuty. Pokud se mi to trochu hne, ono to zase tak úplně nevadí, ta řídící jednotka má nějakou toleranci, nějakou adaptaci, ale já se vždycky prostě snažím prostě úplně na 110% přesně. No, takže, než aby jsem se tam takhle podepsal, jako totální prase to rozrejpal, tak je na to takovýhle přípraveček, je jich dokonce víc, takhle krásnou sadičce za pár korun. A tím já vlastně to takhle podeberu, tu cívku, krásně inteligentně, jo. Pak vlastně za to vemu a takhle ji vyndám nahoru. Jo, tady ještě ukázka, to je vlastně originální návod. Dílenská příručka, jako mají v autorizáku, je to používám vlastně shodné věci, co oni. A tady je vidět, že klika se fakt dělá jenom na značku. Buď to si ji vyznačím na tom zubu, anebo proti tomu té řemenici na té klice, co je na klínový řemen. Takže je to jedno. A nic víc, no, ale já si to ještě jako bonus kontroluju přímo těma hodinkama takhle, no. Prostě to tak dělám. Třeba se tím zbytečně zdržuju, ale já to prostě chci mít na 1000% jistotu a všechno. Kompletovaný. Takže se to zadekluje, dá se tam vana, ještě se přetěsní odvětrání klikový skříně a hotovo. No, tady nám teklo odvětrání klikový skříně. Tady to spodní těsnění je úplně plochý. To je totálně rozmačkaný a stvrdlý. Je odsaď jako i při zastaveném vozu vyloženě kapička po kapičce kapala. Takže poměrně velký únik. Tady rozdíl mezi novým a starým těsněním. Takže nový okroužek krásně měkoučkej. Samý ta spodní gumička. Stará gumička poměrně tvrdá, ale ten kroužek, tak ten je úplně napadrč. Ten se normálně láme. Ten jsem z toho de facto takhle normálně vylámal. Ale ten se normálně rozdrolíme v ruce. Takže jo. Tam to bylo jasné. Takže je to všechno hotový, prokouklo to. Kávana, dodělej si sám, takže tady kolem dokola, jak to mačkají v nějaký formě, nebo vůbec nechápu, co s tím dělají. Je to fakt má kolem dokola všude. Tak, to asi musí ještě zaťukat nějakou barvu. No jo, ale to tak je. Takže co no. Takže určitě to vypadá lépe, než to bylo. Tady všude potopa. Takže dobrý.